Hezký den, máme pro vás další díl magazínu Starter. V jubilejním 50. dílu budeme hovořit o projektech v sociální oblasti, konkrétně o aplikaci VeruApp. Proto je i dnes s námi ve studiu projektový manažer projektu Dominik Šefl. Dobrý den, Dominiku. Dobrý den, děkuji za pozvání. Pojďme se ještě vrátit k tomu, o čem jsme hovořili v předcházejícím dílu, protože mě zajímalo, jakým způsobem jste se vůbec dostali k té oblasti sociálních služeb, což bylo vysvětleno tím, že to bylo přes vaší maminku. Hmm. Aktuálně je to tak, že tu aplikaci využívá to, to středisko nebo to místo, kde, kde vaše maminka pracuje. Hmm. Vy jste původně neměli v úmyslu posunout to někam dál, protože to mělo splnit ten hmm. účel, že to pomůžete jedné konkrétní organizaci. Jaký to teď má potenciál a kam všude to chcete dostat a kam se to může dostat? Uh, tak to je pro mě docela složitá otázka, protože uh, vůbec jsme nepřemýšleli o tom, že budeme za investorama, že tu aplikaci budeme prezentovat. Uh, nedokázali jsme si představit, že vlastně uh, o to bude mít zájem. Máme investora, který projevil zájem. A máme s ním schůzku A díky tomu ty ambice se docela zvětšily. Máme ambice tu aplikaci dostat na trh, tak aby se dobře, dobře obchodovala, aby se prodávala, aby to pečovatelské služby využívaly. No, a uvidíme, kam nás to zavede. Klidně bychom, klidně bychom zkusili i zahraniční trh. Už jsme se dívali na Německo, kde to funguje podobným, podobným způsobem. Je tam podobná technologie, my to trošku posouváme dál, takže bychom zkusili i to Uvidíme, ale. Na základě čeho, myslíte, jste investora přesvědčili, protože tohle je řekněme velmi specifická hmm. oblast. Není to na první pohled tak sexy. Řekněme, je. jako některé fintechové startupy. Takže co myslíte, bylo to, co rozhodlo, že investor rozpoznal potenciál a řekl, hmm. tohle může fungovat, tohle se mi líbí. Když jsem o tom přemýšlel, tak tak bych to ještě uvedl tím způsobem, že důležitý asi je v tom projektu, že tam je kolega Daniel Karas, který se vlastně stará, bude, bude potom ve společnosti jako CEO a stará se o čísla, stará se o fungování, fungování toho projektu a jak by se to mělo rozvíjet, který v podstatě má s tou bodu zkušenosti, umí to s číslama, umí s vedením, s vedením projektů. A já jsem tam spíš jako technolog, který, který vymýšlí funkce, navrhuje tu aplikaci a snaží se tu posunout dál. A tady ta souhra si myslím, že je skvělá. A plus ten příběh, jak ta aplikace vznikla, tak je to dost jako zajímavý, protože jsme to vlastně nikdo z nás to takhle neplánoval, ale jsme rádi, že to tak je, protože ten software se opravdu posouvá. A Důležitý tak je uh, říct to, že uh, investor musí mít trošku sociální cítění. Jo, není to úplně o tom, že by se uh, z toho dala udělat miliardová společnost a že by člověku mělo jít dvo peníze, ale spíš jde o to, posunout ten software pro sociální služby do 21. století, jak říká můj kolega Daniel Karas. Jak obecně náročné je přesvědčit organizace pracující v sociálních službách, aby zvolili nové řešení, hmm. aby zdigitalizovali to, co dělají? Uh, tam je to, složitý to je, ale ne z důvodu toho, že by tomu softwaru nevěřili, že by ho nechtěli. Uh, oni uh, software potřebují už jenom díky tomu MPSV, tomu ministerstvu, ale uh, složitý to je v tom, že opravdu pečovatelské služby nebo organizace sociální služby hodně přemýšlí, uh, kam své peníze investují, protože jich nemají hodně a mají dost našponovaný rozpočty u nás v republice, takže uh, je potřeba jim dát dost času aby si tu aplikaci vyzkoušeli, aby viděli ten efekt a nešli úplně naslepo a nekupovali zajíce v pytli. A vy sami jste v komunikaci s Ministerstvem práce a sociálních věcí. Někdo tam položil palec na to, co děláte, nějakým způsobem verifikoval nebo, nebo hmm. konfirmoval to, že to, co vy vyvíjíte a to, co děláte, je nakloněno tím směrem, hmm. kterým je o ně chtějí? Uh, ještě ne. Snažíme se o to, jednáme v podstatě s ministerstvem. Chceme, aby ten software byl podporovaný právě od Ministerstva práce a sociálních věcí i od různých asociací, které združují pečovatelské služby nebo organizace. A je to teď plánu, jo? takže to chceme, aby ta aplikace byla takzvaně jako certifikovaná nebo schválená ministerstvem. My víme, že to funguje, protože aplikace už má za sebou nějaký období fungování v CPO vlastně, to Touškov takže uh, kompatibilní s tím, co potřebuje ministerstvo, to je, funguje to. A teď jenom, aby se o tom dozvěděli a aby jsme nějakým způsobem získali tu certifikaci. Takže. A jak náročné to je, tu certifikaci získat? Já teda ani nevím, jestli nějakou certifikaci dávají, ale spíš je to o tom, že řeknou, že ten software je super, že se jim to jako líbí a chtějí ho podporovat a vyvisí ho třeba na webových stránkách nebo nám dají svolení, abychom se mohli tak prezentovat. Vůbec nevím. Jo, ještě, jsem o tom, ještě, jsem o tom, ještě jsme o tom nejednali s nikým konkrétním z ministerstva, ale věřím tomu, že když uvidí tu aplikaci, jak to funguje a že se snažíme to posunout dál, tak budou nakloněni k tomu nás podpořit. Je to teď tak, že už to máte jako full business, že už to děláte naplno, jako to hlavní, čím se zabýváte, co by vás mohlo živit, nebo pořád musíte mít nějakou, řekněme, civilní profesi nebo něco, co má člověk vedle, když tohle rozjíždí? Jo, uh, no, vlastně uh, ne. Uh, není to full business pro mě a víceméně proto jsem mi oslovil Daniela Karase, který se tomu bude věnovat jako CEO a uh, naplno já tam chci zůstat v tom projektu jako technolog a podporovat ho a mám ještě jiné podnikání, vlastně podnikám v Next Solution SRO, kde řešíme právě podobné softwary, ale pro průmysl, řízení a plánování výroby. A tam jsme vlastně nazbírali ty zkušenosti s softwarem a ty jsme zúročili v rámci VeruUp. To znamená, že právě tady vznikla inspirace pro tu aplikaci, nebo jste ještě hledali inspiraci někde jinde ve chvíli, kdy jste připravovali ten primární hmm. software? Ono v podstatě v Next Solution, tak tady to děláme každý den. My se vlastně věnujeme digitalizaci a automatizaci procesů ve výrobních firmách, kde je, teda víc, je to více složitý, bavíme se tam více do hloubky. Takže pro nás bylo navrhnout VeruApp celku jako rutinní práce kterou děláme pro, pro jakoukoliv, nebo kterou děláme s každou aplikací, kterou tvoříme. Takže uh, ano, tam jsme, tam jsme, ty, jsme zúročili jsme ty zkušenosti, které jsme nazbírali. Povězte mi ještě v tom prostředí, ve kterém se nyní pohybujete v rámci sociálních služeb a digitalizace procesů. Je tam nějaká konkurence? Je tam někdo, komu jste, jak se lidově říká, vlezli hmm. do zelí a jemu se to nelíbí? Uh, já si myslím, že jo, konkurence tam je. Bohužel jich není, není hodně, je tam, myslím si, že jedna firma z Brna, která to dělá skvěle. My to trošku se snažíme posunout ještě dál, takže možná jsme jen do zelí vlezli, ale myslím si, že to je zdravý přístup. Není úplně, si myslím, dobrý, aby na trhu bylo jenom jedno řešení, nebo jedno řešení, které já považuji za použitelný ale tak, aby, tak, aby tam vznikla, vznikla nějaká konkurence, rivalita a celý ten, celý ten software se přirozeně posouval dopředu a nezastavil se. To znamená, že s konkurencí nejste na kordy zatím? Ne, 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 ani nechceme. <laughs> Povězte mi ještě, co je teď pro vás ten další plán, ten next step, abyste mluvil o tom, že jste se poohlídli i v zahraničí, jestli bude příležitost dostat se do Německa, jaké jsou další plány a konkrétně v rámci českého trhu, jaký teď je ten hlavní plán. Teď máme schůzky s investorama a jednáme o tom, jak v podstatě zafinancovat ten projekt a dostat ho do povědomí republiky. Je strašně skvělý, že máme podporu od Bizimena a od nadace Vodafone, laboratoř Vodafone, který nám, který nám pomáhají s různou propagací a i, i prostě jako s tvorbou nějakých materiálů, který potřebujeme. Takže v současné době jednáme, jednáme s investorama, chceme jednat s tím ministerstvem, s tím asociací a oslovujeme potenciální zákazníky organizace a v podstatě, jakmile se ženeme toho investora, tak chceme nastavovat celý ten proces fungování toho projektu, tak aby jsme byli sehraný a dokázali jsme to zákazníka odbavit bez problémů. Z dnešního dílu magazínu Starter je to už vše. Já za návštěvu ve studiu děkuji Dominiku Šeflovi. Mějte se hezky a Mějte se hezky a